Vážení přátelé, máme květen. Pro některé čas lásky, pro jiné čas potu a maturitních otázek. A pro některé obojí. Hezká kombinace. V každém případě bych dnes rád přál všem maturantům hodně osobní disciplíny, vytrvalosti a úspěchů v přípravě na tuto zkoušku dospělosti, jak se jí říkává. Ať je pro vás maturita vrcholným zážitkem vašeho studia a momentem, na který budete rádi a třeba i s úsměvem vzpomínat. V životě na nás ovšem čekají mnohé a ještě důležitější zkoušky různého druhu, přičemž je dobré být připraven. Zejména pak mi maturity připomínají zkoušku na konci života, kdy každý z nás stane tváří v tvář živému bohu, který bude spravedlivě a nestraně posuzovat náš život. Tak to alespoň říká Bible a není důvod tomu nevěřit. Stejně jako studenti k maturitám, můžeme i my k boží zkoušce a k božím přikázáním a očekáváním obecně přistupovat různě. Můžeme je brát jako nutné zlo, můžeme je ignorovat, můžeme se jich děsit nebo si z nich dělat legraci, a je můžeme brát jako důležitou a užitečnou výzvu, jako vzácné směrovky na cestě životem, jejichž pravdivost možná teprve objevíme. U Těch lidských, těch našich maturit můžeme někdy pochybovat o tom, zda má smysl chtít po studentech to či ono. Zda, skutečně musí znát odpovědi na dané otázky. Zda to budou v životě potřebovat. A podle potřeby máme možnost usilovat o změnu. Ale v případě božích očekávání a přikázání můžeme důvěřovat, že Pán Bůh ví mnohem lépe, co je pro nás důležité. Jedno je jisté. Jeho pravidla nezměníme. A ani to nemá smysl. Byli bychom sami proti sobě. Věřím, že on vše nastavil tak, aby nám to sloužilo co nejlépe. Jenže my chytráci si často myslíme, že to přece jenom víme ještě lépe, ale nevíme. Čím více poznáváme taje vědy například, tím lépe chápeme, proč po nás někdo chce, abychom se to naučili. Čím více poznáváme Pána Boha, a jeho cesty. Tím lépe chápeme, proč po nás chce to či ono. A tím ochotněji jsme schopni jeho rady přijímat. Proto Ježíšův učedník Jan dokonce napsal, že jeho přikázání, Ježíšova přikázání, nejsou těžká. Ježíš sám řekl, že máme brát na sebe Jeho, jeho a to je lehké a netíží. Ovšem předpokladem je, že Boha milujeme. Když Bůh promění naše srdce a myšlení a my začneme vidět svět jeho očima, nebudou pro nás jeho přikázání otravou, omezením či nutným zlem, ale životodárnými radami, které rádi přijímáme za své. Je to jako se zamilovanými maturanty, co pak jsou schopni udělat pro svou lásku, no prakticky cokoliv, někdy i pěkné blbosti. Ale taková je síla lásky, lásky, co hory přenáší, jak říkáváme. A takovou sílu lásky přeji sobě i vám, nejen v našich partnerských vztazích, to také, ale především ve vztahu k živému Bohu. Konec konců je to On, kdo si jako první zamiloval nás a udělal pro nás všechno, dokonce dal svého syna, Ježíše Krista, abychom mohli v životě i ve smrti obstát. Bez důvěry v něho nemáme šanci, ale s ním nás nezastaví ani smrt.